Štěstí, většina z nás má téměř všechny důvody k tomu, abychom měli radost. Ale potřebujeme je vidět. A vděčnost, věcnost, která nás vede k tomu, že vidíme, že něco dostáváme. Že ty důvody k radosti, k spokojenosti máme. Samozřejmě, říkal jsem skoro všechny, ale úplně dokonalé to bude až jednou v nebi, když se tam dostaneme. Hodně důvodů k radosti už máme teď. Chtěl bych teda popřát všem nám, aby co nejdřív všechny válečné konflikty skončily a tak jako my dlouho žijeme v míru, tak aby lidé po celém světě žili v míru. Chtěl bych na závěr ještě jednou poděkovat i pedagogům základní umělecké školy, že nás poctili svou návštěvu. A loni jsem měl tady nakonec připravenou modlitbu za mír a letos jsem si vybral a mě oslovila modlitba za vás, kterou bych vám chtěl na závěr přednést. Bože milosrdný, prosíme tě za naši vlast, za mír, rozkvět a požehnání pro zemi, v níž žijeme, z níž jsme vzešli a kterou milujeme. Dej moudrost všem, kteří vládnou, posiluj svědomitost občanů, aby se v celé naší vlasti upevnila spravedlnost a pokoj k blahu nás všech a k radosti tvé. Děkuji.